Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor, aneb investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na další společnosti, které nám budou ukazovat své výsledky za druhý kvartál roku 2022. Čekají nás další výsledky od pondělí 1. srpna. Máme tady další investiční měsíc, takže další vlastně prostředky, nové prostředky na nákup dalších společností. Co se týká mých nákupů, tak nejspíše právě půjdu, co se týká investice cestou eTora, a nakoupím právě ty rizikovější společnosti, které budou mít vlastně i některé z nich tedy příští týden výsledky. Pokud se vám toto video bude líbit, tak rozhodně nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr a jdeme na dnešní video. Podíváme se na náš tradiční screener ze stránky Earnings Whisper, kde začínáme tedy od pondělí 1. srpna, kde tedy pondělí před otevřením trhu. Tu máme nějaké společnosti, bohužel ani já jednu z nich nesleduji ani neznám. V pondělí po uzavření trhu už je to zajímavější, je to například společnost Pinterest, je tu společnost Activision Blizzard, kde je otázka, zda se vůbec cena akcie nějak pohne, protože stále je tam možnost tedy naplnění toho dealu s Microsoftem, kde tady cena u této společnosti se moc tedy nemění. A potom tu máme například společnost Simon Property Group, jeden z REITů, u kterých jsem uvažoval, že bych právě nakoupil. Takže nejspíše počkám v pondělí, uvidím, jak dopadnou výsledky, a kdyby náhodou dopadly špatně a viděli bychom tam opravdu velice pěkný pokles, zase třeba k té ceně kolem $90, tak bych možná ty rizikové společnosti vůbec nenakoupil, nepotřeba jenom právě z toho, co dostanu za měsíc srpen z dividend, případně něco navíc, a šel bych právě do společnosti Simon Property Group, kde bych si spočítal samozřejmě i vnitřní hodnotu dané společnosti. V úterý před otevřením trhu tu máme další společnosti, je to například společnost Uber, společnost Caterpillar, vlastně průmyslová společnost, stavební společnost, společnost BP ze sektoru Energy, a potom další společnosti, jako například společnost Marriott a tak dále. V úterý po uzavření trhu to bude asi nejzajímavější společnost AMD, tedy vlastně konkurent společnosti Intel. Intel vydala špatné výsledky tento týden, takže uvidíme, jak na tom bude společnost AMD. A pokud tam uvidíme pozitivní výsledky, tak čekám klidně, že AMD vyskočí o klidně 5 až 10% a část třeba těch prostředků se právě přelije ze společnosti Intel, kde tam můžeme třeba vidět zase nějaký pokles kolem 5%, kde právě vyberou investoři zisk a půjdou do společnosti AMD. Další společnosti je společnost PayPal, společnost Occidental Petroleum, společnost SoFi, jedna z těch rizikovějších společností, kterou má ve svém portfoliu, kde většinou, co se týká této společnosti, tak se jí daří mít ty výsledky slušné, ten růst opravdu má, proto jsem chtěl nakoupit ještě předtím, než vlastně výsledky své zveřejní, protože i velice pěkně tento týden poklesla k hranici $6, takže uvidíme, co samozřejmě v pondělí a potom před otevřením trhu v úterý bude, možná třeba nakoupím, protože mám nějaké prostředky vlastně navíc za měsíc srpen, protože vlastně nejezdím do Brna, já část vlastně svých finančních prostředků používám na to, abych zaplatil cestovné každý měsíc vlastně do Brna kvůli studiu, takže co se týká července a srpna právě nejezdím, takže vlastně tyto výdaje můžu tedy dát na nulu a můžu právě za tyto prostředky zainvestovat. Další společností je společnost Airbnb, společnost Starbucks, na kterou i mnoho investorů se ptá, co se týká sociálních sítí, i mnoho tedy odběratelů tohoto kanálu. Mně upřímně se tato společnost nelíbí, já upřímně kávu tedy nepiju a nevidím prostě ten důvod, proč dát o tolik více za tu kávu, než taky v nějakém pěkném prostředí, v nějaké menší kavárně, případně v nějakém tom kavárnickém kiosku. Další den ve středu před otevřením trhu, tu máme asi z těch nejznámějších společností, nejzajímavějších společnost Modernu ze sektoru vlastně farmacie,
další společnost CVS Health ze sektoru farmacie, což je vlastně částečně konkurent Walgreens, a potom z těch známějších společností Yum Brand, kde se vlastně skrývá například i společnost KFC. Potom ve středu po uzavření trhu, tu máme z těch zajímavějších společností společnost Lucid, uvidíme, jak to dopadne u nich s vlastně prodejem automobilu, kolik se jim tedy podařilo jak prodat, tak samozřejmě vyrobit. Potom tu máme společnost Robinhood, tedy jednu z těch společností, co se týká brokerů investic, a například společnost Booking Holding, která taky velice pěkně vyklesala. Ve čtvrtek před otevřením trhu tu máme asi pro mě nejzajímavější výsledky společnosti Alibaba, která nám vlastně teďka v pátek velice pěkně vyklesala o nějakých 11-12%, taky opět zvažují nějaké přikoupení, je to rizikovější společnost, ano, je tam opravdu těch rizik více, jak to, že tedy se stáhne z New Yorkské burzy, tak samozřejmě ten režim, který v Číně je. Potom tu máme společnost například Datalog, Konoko Philips, společnost Paramount, kterou vlastně nakupoval Warren Buffett za první kvartál, třeba ještě přikupoval, dále společnost Lilly a další společnosti. Ve čtvrtek po uzavření trhu tu máme zajímavou společnost AMC, která velice pěkně vyskočila, stejně jako další společnosti, takové rizikovější, kde tedy nikdo nevidí žádný potenciál, ale byl tam opravdu velké množství shortů, proto někteří investoři právě z Redditu toho využili a šli i cestou společnosti AMC a udělali vlastně short squeeze, takže stále ta společnost samozřejmě na vysokých úrovních. Potom tu máme společnost vlastně nově Warner Bros. Discovery, spojením Discovery a části vlastně Warner Media s AT&T. Vlastně teďka poprvé budou ukazovat stejně jako AT&T své výsledky vlastně zvlášť, nebo tady tedy v tomto případě dohromady. Potom tu máme například ještě společnost Twilio, společnost Cloud Flare. A v pátek před otevřením trhu tu máme například společnost DraftKings, společnost Western Digital a další společnosti, které tedy neznám ani nestaduje. To je tedy z dnešního videa všechno. Pokud se vám toto video líbilo, tak nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Každý like moc pomůže, protože YouTube algoritmus bude potom více nabízet toto video novým sledujícím. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně napište dole pod video do komentáře. Klidně napište, kterou společnost právě od pondělí 1. srpna třeba budete sledovat. Máte tam třeba nějakého oblíbence, rozhodně můžete napsat. Případně napište i nějaký jiný typ společnost, kterou jsme zde nezmínili, třeba nějakou neúplně známou, ale třeba zajímavou. Pokud jste na tomto kanále nový, případně tento kanál už delší dobu sledujete, ale ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr, ať vám neuteče další nové video. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Naschranou.